krásný den s hokejem Den poté. Dnes se podíváme na 14. extraligové kolo, které bylo výjimečné. Proběhlo v duchu oslav 100. výročí vzniku Československa a já musím pochválit nejenom kluby, ale hlavně fanoušky za důstojné oslavy. Myslíte, že to bude ještě někoho zajímat? Musíme si to připomínat. Nemůžeme přece dopustit, aby se vrátili časy, kdy já... Krásná chorea. Zkrátka historie stojí za to si připomínat. Pavel Richter se mnou bude určitě souhlasit. Stojí a já jsem viděl ty staré záběry třeba z Grenoblu 68 z olympijské, tak jsem se zase jako kluk rozbrečel. Ale je to nádherný a ty kluci, kteří tam hráli, to bylo vidět, jak fantasticky bojujou a mě jenom mrzí, že naše společnost nevnímá tu špatnou věc, že oni mají třeba, jsem mluvil s Pepikem Černým včera, že mají 8000. To je špatně a měla by se, ale nejenom hokejisti, fotbalisti, gymnastky, kteří bojovali s Věrou Čáslavskou, jsou na tom Vídně. My to vždycky na svazu, na olympijském střetnutí, vždycky to probíráme, ale bohužel nic se neděje. Já myslím, že tohle to trochu řeší nadace paní Hlinkové, ale samozřejmě není to žádné systémové řešení. Neměli bychom prostě na tahle ta slavná zpomínat. No, teďka tam je Milan Hnilička, jako dřív to byl Antonín Hybl, šéf sportovního úseku a já si myslím, že hlavně vodně by měl jít poput, aby se tady v tom, protože ty lidi, kterým je 70, 80, aby se to zlepšilo a změnilo určitě, aby ty měli dostat třeba 20 000 měsíčně a bylo by to lepší pro lidi. Jenom mimochodem, to jsou ty ukázky, se díváme na ty záběry, fascinují mě ty průhledné mantinely, ale to se neujalo. To bylo jedinkrát, no, to právě to Grenoble s tím byl spjatý, ale tady vidíte radost těch hráčů, golonky a tady těch kluků, kteří tam byli. Měl se tam Jirku Holík a tady Olga Machač, Jožo Golonka. Já měl to štěstí, že jsem s nima ještě hrál a že mi prakticky ten hokej učili a Venca Nedomanský tady přijíždí, no, Jarda Jiřík, no, všecko Pepe Černý, Jirka Holík, to jsou prostě neskuteční hráči a opravdu jsem byl rád, že jsem zažil ještě to, že jsem s nima mohl hrát. A my jsme rádi, že se na to můžeme podívat byť z retrospektivy. Každopádně oslavy z tého výročí vzniku republiky, tak jak je pojal celý český hokej, byly důstojné. Žádný z profesionálních klubů nezůstal o víkendu stranou. Jak a kde se historie připomínala, to zmapoval Michal Dimitrov. Do oslav svého výročí české i slovenské státnosti se zapojilo všech 29 klubů, které hrají obě dvě nejvyšší české soutěže. Na všech stadionech zněly česká i slovenská hymna. Barevně to ladilo do červeno-bílo-modré. A každý klub, kde se v minulém týdnu hrálo, připravil něco zvláštního. Ve Berk aréně v Třinci to byl v neděli videomapping na ledovou plochu před utkáním proti Zlínu. V Ostravě se už v sobotu konal průvod centrem, připomínající slávu první republiky i města. A nechyběli ani zástupci vítkovického hokeje, včetně legend klubu. Letos slaví 90. výročí. Tady v Liberci zní česká státní hymna před každým extraligovým utkáním. Tentokrát tedy přibyla i ta slovenská. A úvodní vazování si vzal na starosti sám Tomáš Garrigue Masaryk. Hráči domácího klubu nastoupili ve speciálních tyhřích dresech s československým znakem na prsou, které půjdou do elektronické aukce. Bylo to krásný a myslím, že je to velký den pro nás všechny, pro celou Českou i Slovenskou republiku a jenom bych chtěl říct, že my jsme si všichni měli vážit jeden druhýho a máme prostě krásnou zemi. Ty dresy myslím, že se povedly a samozřejmě je to prostě speciální mít tenhle znak na hrudi a mě se ty dresy hrozně líbily a já myslím, že všem se musí líbit a jsem opravdu rád, že Liberec udělal takovýhle gesto a pro nás to byla čest. České Budějovice i Přerov hráli sobotní utkání v replikách reprezentačních dresů z období první Československé republiky. Slavnostní buli vhodil trenér Luděk Bukač, který dovedl k titulu mistra světa jak výběr Československa v roce 1985, tak i mužstvo samostatné České republiky o 11 let později. Já to vnímám jako celek, protože jsem koučoval hráči z českých klubů i ze slovenských.
Takže pro mě je to věc sportovní, ne politická. Pro mě to vždycky bylo společné mužstvo. Tady například se hrál československá hymna. To znamená, že tady v srdci těch diváků a všech lidí, kteří to organizují, to sepětí České republiky se Slovenskou republikou bylo velice pevný. Já bych byl rád, kdyby zněla hymna před každým zápasem. Já si myslím, že každý zápas by měl být svátek. Měla by to být společenská událost. Byl bych moc rád, kdyby taková atmosféra byla na každém utkání, na každém zápase v jakýmkoliv sportu, protože to je paráda prostě pro ty hráče, je to fantastický. Myslím si, že každému hráči se líbí takovýhle zápas, když ho může odehrát, když je to takovýhle mu důležitýmu výročí, když je tam ještě česká vlajka, že jo, takže to si myslím, že je pro každého toho hráče, Čecha teda samozřejmě v našem týmu, ale mně se to líbilo moc a byl jsem rád, že jsem ho mohl na sobě taky ten dres. Ve Vsetíně už ve středu před utkáním proti Kladnu připomněli odkaz meziválečného starosty města Josefa Sousedíka, vynálezce, kterému se přezdívalo moravský Edison. Sestrojil třeba první elektromobil s hybridním pohonem na světě. Já jsem byl nadšený, když se mi ozvalo vedení vsetínského klubu, protože já jsem jejich fanoušek od svého dětství. Já ještě pamatuju, jak se tady hrál hokej na škvárovým hřišti fotbalovým, takže se hrál jenom, když mrzlo, že se postavili mantinely. Na večer se to nastříkalo a druhý den se hrál hokej. On to málo kdo ví, ale táta byl zároveň starosta města Vsetína a byl první předseda SK Vsetín, nechal postavit ten fotbalový dnešní stadion a za jeho éry začal tady kvalitní fotbal a kvalitní hokej druholigový. Na všechny kluby a stadiony se v této reportáži nedostalo. V každém případě se ukázalo, že lidé mají být v naší zemi na co hrdí a že lední hokej je pevnou a důležitou součástí společného století. Pro Hokej den poté Michal Dimitrov a redakce. No a 14. extraligové kolo začneme týmem víkendu, za který já považuji Karlovy Vary. V pátek Energie porazila Plzeň, přičemž dostala jediný gól. V neděli přehrála Olomouc dokonce bez inkasovaného gólu. Karlovarský útočník Jakub Fleck včera pomohl svému týmu 4 body, vstřelil jeden gól a na 3 nahrál. Další forward David Grieger skóroval 2x. Brankář Filip Novotný vychytal 0. Karlovy Vary tedy porazili Olomouc 5-0, přičemž po sérii 7 porážek si už po páté za sebou připsali plný bodový zisk při celkovém skóre 26-7. Nováček zkrátka chytil sklinu a má skvělou formu. 6 bodů, skóre 8-1, ale hlavně včera zvolil. A Jakub Fleck, 3 nahrávky, 1 branka, 4x Fleck. To je nádherný a jako Karlovy Vary jdou nahoru. Já si myslím, že se trošičku zmelili od toho začátku a táhnou to tam ty kluci starší a teďka se k tomu přidávají i ty mladší a jsem rád, že tady budeme mít jednoho z těch mladíků z Karlovy Vary. Přesně tak, protože ve studiu v Karlových Varech už je připraven útočník karlovarské Energie Ondřej Beránek. Tím ho toho tady zdravím. Ondřej, dobrý den. Dobrý den. Vlastně poslední porážka byla, pokud se dobře dívám, na Spartě, kde jsem vás vlastně viděla a bavila jsem se i s Martinem Pešoutem, ale potom se Energie rozjela a 5 výher v řadě. Co zatím stojí? Tak je to poctivá práce na tréninkách a to prostě přenášíme do těch zápasů a jsme na to rádi, že to zrovna takhle teď vychází. No ale když jsem se právě bavila s tím vaším trenérem, tak on říkal, že je spokojený s tou prací na tréninku, je dokonce i spokojený s tím, jak hrajete. Trenéři skládali Karlovým Varům poklony, ale to, co je chybí, jsou rozdíloví hráči, nebo rozdílový hráč, že nedáváte góly. Tak co se změnilo od té doby? No přesně tak, nám vždycky chyběly takový ty kousíčky, když jsme nedávali ty góly a takový štěstí prostě, to se nám teď prostě naklonilo a začalo to tam padat a tím myslím, že je ten hlavní recept prostě, že dáváme teď ty branky. No, trenéři ti důvěřují, protože si prakticky odehrál nejvíc ze všech útočníků v tom včerejším utkání 19,5 minuty a i ta tvoje forma, bych řekl, že v posledních zápasech stoupá strmě nahoru. Tak já jsem na to strašně rád, že mě takhle trenéři věří a já jim to hlavně chci vracet, ale tam je důležitý, že pracuje celý tým a hlavně to je týmová práce. Bojujeme jeden za druhýho, leháme do střel a to je ten recept, myslím si na to. Já se ještě vrátím k těm příčinám úspěchu. Já když se dívám na karlovarské góly, tak často vidím rychlost nebo i šance. Ale teďka třeba akce Jakuba Fleka a Davida Griegery, hodně sázíte na tu rychlost? Tak my především
jsme jakoby takový rychlejší hráči, nebo rychlejší jsme mladý tým, takže chceme co nejvíce bruslit, to se nám i daří. A prostě my tady to musíme těžit tady z té rychlé hry. Já jsem si i všimla, že v těch zápasech, kdy jste vlastně vyhráli, tak ve všech těch zápasech vás přesto soupeř přestřílel. Je to, čím to je? Přehrává vás soupeř? Nebo je to právě spíš tím, že nestřílíte z každé pozice a že si počkáte přesně na ty breaky? Tak nechceme za každou cenu prostě střílet jen tak ledabale na bránu, ale chceme si vždycky vytvořit 100% šanci a rázní gól a když to prostě máme, tak musíme na 100% s ní vytěžit a to se nám zatím teď daří a jsme na to strašně rádi. No teďka ty hraješ s Mikušem a s Vlachem a docela vám to taky pálí, tak já si myslím, že jste dobře sestavená trojka a začínáte podávat čím dál tím lepší výkony. Jo, tak jak jste říkal, je to paráda, kluci jsou strašně šikovní, umíme si to dát. Já jsem spíš takovej, že jim to vybojuju a oni prostě už si to tak nějak hodějí, nebo mi to hodějí a z toho prostě dáváme ty góly. Bavili jste se nějak spolu o hře, nebo je to někdy prostě, že ti hráči spolu jdou na let a ono to zkrátka vyplyne ze hry? Tak já myslím, že Roman Vlach tam řídí celou tu pětku. Superový hráč, strašně, strašně chytrej, výborně na holi, umí hrát, takže ten Roman Vlach nás tam řídí. Možná mě ještě napadlo ve souvislosti s tím, že vás soupeři vlastně přestříleli, jak se změnila role brankáře, nebo jaký podíl je na tom právě hrou brankáře? Tak já myslím, že určitě lví, protože Filip Novotný chytá výborně, strašně nás drží, ale tak my mu chceme co nejvíce pomáhat v blokování střel, ale je výborný, když zrovna nám to nepadá, tak on nás podrží vzadu a my prostě musíme vždycky nějaký ten gól dát, aby jsme to zvítězili. Já si právě myslím, že v posledních zápasech se rozkytal k neuvěřitelnému famoznímu výkonu, protože třeba když vemu ty poslední dva zápasy, tak jenom jedna branka a to je důležitý nejenom pro váš tým, ale protože začnou konečně vám chodit i diváci, protože když budete hrát takový atraktivní hokej, který začínáte hrát, tak do těch varů by mělo přijít víc diváků než v současné době. Přesně tak, teď to stoupá, ty diváci, je to výborný, protože tak když se vyhrává, tak ty diváci to ocení a čím dál tím víc chodí, spoustu diváků navíc a my si to vážíme a budeme dělat pro to. Aby se takhle dařilo a snad to takhle bude dál. Je tam nějaká změna, ať už v té návštěvnosti diváků, nebo třeba i ve vaší hře oproti té sezóně v první lize? Protože tam přeci jenom jste byli tým, který pořád vyhrává a diváci přeci jen, když se vyhrává, tak chodí raději, než když prohrává. Tak je tam změna, nebo jsou vlastně věrní za všech okolností? Já si myslím, že teď, když hrajeme tu extraligu, takže jsou přece víc věrnější a my jim to chceme vracet tou naší hrou, snažíme se zápas od zápasu prostě hrát na 100%, i kdyby jsme náhodou prohráli. Jakože to se může stát, takže chci aby viděli diváci, že jsme to nějak neodflinkli ten zápas a přistoupili k tomu prostě na 100%. Ondro, děkuji, ale ještě poslední otázka. Když jsem se na vás ptala v klubu, tak mi bylo řečeno, že hodně dřete na ledě, ale že vracíte hodně klubu i mimo let a že se prý chystáte číst dětem pohádky. Tak co to je za akci? Jak se těšíte? Takovýhle střípky máme, vždycky se něco vybere. Týden s Vláďou Sičákem číst nějaký pohádky do školky. Tak doufám, že mě tam Zíkr nepotopí a
Dáme to na sebe. Ondro, tak díky, co nejhezčí zážitky na ledě i mimo led. Mějte se hezky a nashledanou. Děkuju moc, mějte se hezky, nashle. Nashle. Vítkovice vydřeli výhru 3-1 nad Pardubicemi. Vítězný gól vstřelil 7 minut před koncem zápasu Jan Schleiss. Dynamo ve druhém utkání pod trenérem Břetislavem Kopřivou vyšlo tentokrát bodově na prázdno. Pardubická léčba novým trenérem se po jednom vyhraném utkání zadrhla. Střelcům Dynama jakoby po šestigólové výhře zvlhnul střelný prach. Ve Vítkovicích se dokázali prosadit pouze jednou. Určitě to není jednoduchá situace, protože myslím si, že za to můžeme celý tým, že to nebylo v trenérovi, ale v nás všech. A my si musíme uvědomit, že bez dřiny a poctivý práce ty body sbírat nebudeme. To je vlastně cesta, jak se z toho dostat jediná. Trénink tady není dlouho a stejně Janovi Ruch to neudělal, jako je to hodně stejně i o nás. A taktika, já si myslím, že jsme nehráli špatně, teďkovec měli dobrý pohyb mi taky, ale řekl bych to taktikou, já zatím ještě určitě ne. Po návratu z Litvínova se ve vítkovické kabině rozmohla střevní viróza, která nepustila při domácím utkání proti Pardubicím do hry 3 hráče základní sestavy a další hráli pod notnou dávkou léku. Dneska jsme měli trošku problémy se sestavou s klukama, něco se nám tu prohnalo a my jsme si před tím zápasem chtěli říct, že to odbojujeme a to se povedlo, takže jsme vyhráli a jsme strašně rádi tady za ty 3 body. My někteří kluci to odehráli přes tu přicházející nemoc trošku, ale o to víc nás to semklo a myslím si, že o to víc si kluci zabojovali a hráli o to organizovaněji, kdybych tak řekl. A dali do toho o to víc, protože věděli, že ty síly možná dojdou dřív, než by normálně došly díky tomu, v jakém stavu někteří kluci byli, tak jak říkám, to zodpovědně jsme hráli a myslím si, že to bude 100% výkon ve všech. Pardubice nadcházející 15. kolo předehrávali a tak mají týden na to, aby potrénovali. Za to Vítkovice čeká pikantní souboj na hřišti pražské Sparty. Z Ostravy pro Hokej Den poté Markéta Pernická. Tak Vítkovice měly horší výchozí pozici, ale nakonec vytěžili z minima maximum. 3 body jsou doma, to se počítá, i když bylo řada hráčů mimo. Ale zase možná tím se prosadil Daniel Krenčel, protože ten do té doby měl jednu nahrávku a dal branku a na druhou přihrál. Hlavně si myslím, ta nahrávka na tu druhou branku, to byla vítězná branka, byla pro Vítkovice rozhodující a Vítkovice berou 3 body a zastavili prakticky rozjeté Pardubice, protože Pardubice 6-4 v derby. Byl to jeden zápas, ale zase Je to jeden zápas, ale to derby, to se počítá. A jeli do Vítkovic taky pro body a říkám, Krenčilok je zastavil a první gól, já jsem slyšel, že ten puk se dá do vitríny. Po derby, ne, teď je to 14. kolo. Každopádně víc po stopách tohoto zápasu půjdeme přímo s trenérem jednoho z týmu, konkrétně Břetislavem Kopřivou, novým hlavním trenérem Pardubic. Pane Kopřivo, dobrý den. Dobrý den, zdravím vás. V pátek se vám podařila výhra nad Hradcem a v neděli jsem četla na tiskové konferenci, že jste řekl, že paradoxně váš tým hrál lépe ve Vítkovicích. V čem podle vás? Tak podle mě, když někdo ty dvě utkání sledoval nebo bedlivěji, tak viděl, že ve Vítkovicích jsme se drželi hodně dlouho na kotouči, vyhráli jsme často v útoční obraném pásmu Vítkovic. Samozřejmě ta hra 5-5 není jednoduchá potom v útoční třetině, ale proto jsme taky nemohli střelit branku. My jsme vlastně víceméně chvílema i Vítkovice přehrávali, ale bohužel to nevedlo k brankám a nakonec jsme věřili, že aspoň uhrajeme bod, ale tam jsme udělali jednu hrubou chybu při hře 5-5 a to nastalo aspoň ten vysněný bod. No, teďka máte na to týden, abyste to zlepšili, protože ta vaše obrana patří prakticky k nejhorším v lize. Vy jste jen kasovali nejvíc gólů z celé extraligy a já si myslím, že to je příčina toho, že máte tak málo bodů. To je pravda, to je určitě velká pravda, protože když se podíváte na tabulku, tak v počtu střelených gólů zase nejsme na tom tak nějak moc špatně, ale
Ale v obdržených je to hodně opravdu a na tom se musíme zaměřit. Samozřejmě není to jenom hra obránců, je to celkový projev. Ale myslím si, že v těch dvou utkáních teď jako jsme moc branek jako samozřejmě 4 a 3 jako vypadají, že navela do prázdné brány, ale neinkasovali, ta obraná činnost se zlepšila, ale musíme na tom pracovat, souhlasím. No a jste 4 body za Olomoucí, jenom ta ztráta není zase tak obrovská pro Pardubice. Já si myslím, že každý vítězství se přiblížíte k té vytoužené pozici nad 10. místem. Tak samozřejmě, každý hraje, my jsme do toho šli s tím, že nemůžeme čekat na to, že budeme někde se dál připravovat, ale prostě potřebujeme bodovat každý utkání. Povedlo se nám to v Hradci, mrzí nás opravdu, že jsme ztratili ten minimálně bod ve Vítkovicích, protože každý bod je hrozně znásilý tabulce a musíme vidět od utkání k utkání, ale musíme se taky uvědomit, že v poslední době jsme hráli